Dobré ráno všem. Jsem člověk, který má rád umění a konkrétně západní umění mě zaujalo. Před několika lety jsem byl v Coeur d'Alene ve státě Idaho, kde se konala výstava westernového umění. Začal jsem si ji procházet a prohlížel si jeden obraz za druhým. A asi po hodině této konkrétní cesty uličkami tohoto umění jsem se začal nudit. Bylo to sice krásné, ale nic mě neoslovilo. A pak jsem najednou narazil na opravdové mistrovské dílo. Na umělecké dílo, v němž člověk, který nanesl barvy na plátno, záměrně vyprávěl nějaký příběh. Chtěl, abych se něco dozvěděl. Možná jsem v tom příběhu četl víc, než věděl on. Chci, abyste se na tento obraz dnes ráno podívali. Podívejte se na obraz ve své představivosti a uvidíte v pozadí krásnou modrou oblohu. Tuto krásu však přerušují chuchvalce černého a šedého kouře stoupajícího k nebi. Když vaše oči sledují dolů, vidíte, že na budovách se mihotá posledních jen několik červených a oranžových plamenů. Jsou to 3, 4, 5 budov a všechny hoří do základů. To je podle autorova vyprávění důkaz indiánské válečné stezky. Když na obraze přistoupíte blíže, uvidíte dvě malé děti. Chlapci je možná 6 nebo 7 let. Holčička jsou jí 4 nebo 5 let. Obě děti mají krásné světlé vlasy. Chlapeček vypadá, jako by mu maminka dala na hlavu misku a rovnou mu je ostříhala dokola a oni mu tak visí dolů. A holčička, ta má ofinu prostě rovně ostříhanou a oběma stékají po tvářích slzy. Slzy strachu a slzy ztráty. Velký bratr pevně svírá ruku své malé sestřičky. Jsou to zbylí dva přeživší útoku. Ale to není konec příběhu, protože malý chlapec s hrůzou v očích na něco hledí. A když sledujete trajektorii příběhu, vidíte napravo na plátně svalnatého koně, který se řítí závratnou rychlostí. A na hřbetě koně je namalovaný indián určený k válce. A indián se naklání, jak jen může, a nohama se chytá těla tohoto hřebce. Jednu ruku má nataženou, aby udržel rovnováhu, a pravou, zvednutou stomhavkem, se chystá udělat jeden pohyb a useknout malému chlapci hlavu. Ale to ještě není konec příběhu. Protože teď se autorovi podařilo něco naprosto ohromujícího. Je tu další kůň, který se blíží zdánlivě ještě větší rychlostí. V očích indiána na hřbetě toho koně je naléhavě vidět milosrdenství a soucit. Víme, že jsou ze stejného kmene. Jsou to spolubojovníci v této válce, protože i on je namalován pro válku. Ale zatímco jeden indián s tomahavkem má v očích hněv a zuřivost, druhý indián je zachycen v nehybném záběru, jak se natahuje jednou rukou, v očích soucit ve snaze zastavit masakr nevinných. K příběhu se vrátíme za chvíli. V našem ranním čase, který jsme spolu strávili, nemám čas na... Dobře, v našem společném čase dnes ráno bych s vámi chtěl prozkoumat to, o čem
jsme začali mluvit první den v čase, který jsme spolu strávili, jako o jednom z mylných pojetí božího charakteru v božím boxu. Vzpomínáte si na boží box? V božím boxu je spousta věcí. Spousta věcí v boží krabici, na které lidé reagují, které odmítají, které v podstatě říkají, že pokud je Bůh takový, tak v Boha nevěřím. Byl jsem jedním z těchto lidí. Pokud je Bůh takový, jsem nevěřící. Můj ateismus byl založen na odmítnutí obrazu Boha. A proto se tato otázka nabízela, aby byla zodpovězena pro mě a pro miliony lidí, věřím. Jaký je Bůh ve skutečnosti, abych se mohl skutečně racionálně rozhodnout na základě dobrého zobrazení Božího charakteru, přesného zobrazení Božího charakteru. Teď si vzpomeňte, že jsme Lore Schillingsové umožnili promluvit a řadě dalších ateistů vyjádřit, formulovat obsah svého ateismu. A Taylor, hvězda seriálu Orange is the New Black, vyznávající svůj ateismus, ve svém seznamu důvodů, proč nevěří v Boha, uvedla: nevěřím, že miliarda Indů přijde do pekla. A já jsem se vás při tom prvním společném setkání zeptal, zda s tím souhlasíte. A myslím, že většina z vás s tím souhlasila. Cítili jste, že ano, přesně tak? Myslím, že ani já to nedokážu překousnout. A pak jsme nechali promluvit Breda Pitta, otevřeného ateistu. Velkou otázkou pro mě byla spravedlnost, říká. Vyrůstal v křesťanské rodině, v křesťanské komunitě. A říká, když jsem zkoumal, co mi bylo řečeno, otázka spravedlnosti vyplavala na povrch. Kdybych vyrůstal v nějakém jiném náboženství, dostal bych stejnou šanci na nebe jako křesťané. Takže tu máte lidskou bytost, která říká, nevěřím v Boha, sledujte tohle, protože mi jde o spravedlnost pro ostatní lidské bytosti. Slyšíte, co říkám? Takže na jedné straně můžete říci, ach, ty ateisto, dovol nám, abychom ti dokázali, že Bůh existuje. A po celou dobu byste v jeho mysli potvrzovali, kdybyste ho přesvědčovali o obrazu Boha, který v konečném důsledku není pravdivý. Nebo můžete vystoupit z kung fu apologetického módu a můžete říct, počkej, Brede, počkej, Taylor, počkej, Richard Dawkinsi, počkej, Sam Harrisi, počkejte. Možná nevěřím ve stejného Boha, v jakého nevěříte vy. A pokud se proti tomuto Bohu zhodneme, byli byste otevřeni uvažovat o jiném podání Božího charakteru? Jedním z velkých problémů, na který tito lidé narážejí, je, že říkají, počkejte, učili mě, že mám projít určitým specifickým souborem kroků. Zahrnuje to vyznání Ježíšova jména? Není jiné jméno dané mezi lidmi, v němž bychom měli být spaseni? Je to jen jméno Ježíš? Teď vám dopředu řeknu, že věřím, že Ježíš je jediný spasitel. Ale věřím, že Ježíš je ten jediný spasitel, který se v dějinách objevuje pod jinými přezdívkami. Že Ježíš působí v lidských dějinách takovým způsobem, že kdybychom byli schopni vidět jeho působení v lidských dějinách, zamilovali bychom si ho hlouběji. Viděli bychom spravedlnost. Viděli bychom univerzální obětí nebeského Boha. Viděli bychom, že Bůh usiluje o lidi, o každého muže, ženu a dítě na této planetě. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatku. On mi dává odpočívat na zelených pastvinách. On obnovuje mou duši, občerstvuje ji. A David se dostává nakonec tohoto žalmu, žalmu 23, a říká, jistě mě bude provázet dobrota a milosrdenství po všechny dny mého života. Slovo tam je pronásledovat nebo honit. David cítí, že ho Bůh pronásleduje. Bůh mě pronásleduje. Bůh mě pronásleduje. A David cítí, že Bůh pronásleduje každého člověka.
Kdybychom mohli začít takto vnímat Boha, jak obrovské svědectví bychom měli o jeho dobrotě pro svět. Ježíš je sice jediný spasitel, ale podívejte se na to. Podle Jana 1, když Ježíš přichází na svět, písmo říká, na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. On byl na počátku u Boha. Slovo je zde, jak asi víte, slovo logos. A to je fascinující, protože toto slovo logos, je v jiné verzi učiněno aktivním. V jiné verzi je, na počátku bylo slovo přeloženo, na počátku byl hlas. Byl hlas. Ve španělské verzi je to verbo, sloveso. To, co se nám to říká, není na počátku bylo slovo v nějakém statickém smyslu. Neříká se, že na počátku byla data, že byla informace. Ano, jsou tu data a jsou tu informace, ale pozor na to. To, co nám to Jan vlastně říká tím slovem logos, říká, poslouchejte, na počátku, před tím, s kým se teď setkáváme v těle, teď přišel na svět, vtělil se, ale předtím byl slovem, byl hlasem. Přeložte si to takto. Na počátku byla aktivní komunikace Boha. Aktivně komunikoval různými prostředky po celé dějiny. Na počátku bylo slovo. Slovo bylo u Boha a slovo bylo Bůh. Dále pokračuje, skrze něho bylo stvořeno všechno. Jedná se tedy o stvořitele, s nímž máme co dočinění a bez něho nebylo stvořeno nic, co bylo stvořeno. V něm byl život a život byl světlem lidí. Ježíš tedy není jen slovo, údaj, informace. Není ani pouhým slovem, aktivním sdělením. Stejně dobře bychom to mohli číst, na počátku byl hlas, slovo, na počátku byl život. Na počátku byl příběh. Ježíš je Bůh v aktivním vyprávění až do historie, který komunikuje s lidmi. Ti někdy nevědí, kdo je ten, kdo s nimi komunikuje, přesto k interakci dochází. Písmo pokračuje a říká, že se jedná o světlo. Nyní prosím pochopte historický kontext. Podle Jana právě přichází na svět. Vše, co zde Jan zatím popisuje, je tedy činnost před vtělením. Světlo, slovo, hlas, slovo, život, příběh. Je to živá aktivní komunikace, která probíhá. A všimněte si toho. To je ohromující verš 5. A světlo svítí. V řečtině je to věčné. Prostě svítí a svítí a svítí a svítí. Je to prostě nepřetržité, zářivé, vyzařující světlo. Světlo svítí ve tmě. A tma ho nepohltila. To není ten nejlepší překlad. Temnota ho, je tam řečeno, nepřemohla. Myslím, že to píše i ESV v řečtině. Temnota ho nepřemohla. Tma to světlo neuhasila. Slyšíte, co se tím říká? Říká se tam, že po celou dobu, než přišel v těle a nyní se s ním setkáváme v nové podobě. Předtím aktivně komunikoval. Vrhal světlo, osvětloval, vyzařoval dolů dějinami a temnota nikdy nemohla uhasit stálý, trvalý tok světla. Je to ohromující. A pak verš 9. To bylo to pravé světlo, které dává světlo každému člověku přicházejícímu na svět. Ellen Whiteová to komentuje ve výchově strana 29. Definuje toto světlo, které má každý člověk. Cituje text a říká, že každá lidská bytost má v sobě nejméně dvě věci, které se v ní neustále dějí. Touha po dobru, po něčem lepším.
jsme oslněni, jsme uchváceni krásou. A říkáme si, člověče, tam něco je. Kdyby takový mohl být život všude, nahoře i dole, uvnitř i venku, kdyby tak mohla vyhasnout všechna temnota a bolest. Touha po něčem lepším v každém srdci. A poznání rozdílu, jak říká, mezi dobrem a zlem. Odmítáme zlo, i když jsme sami jeho pachateli v podobě pocitu viny. Známe rozdíl mezi dobrem a zlem. To je to pravé světlo. Ježíš, jeho jméno v Janovi 1 ještě nebylo ani zmíněno. Jan jen říká, řeknu vám, kdo je to, co přichází. Jeho maminka ho právě pojmenovala Ježíš, ale pod tímto jménem ho zatím v dějinách nikdo nezná. Jméno Ježíš je v dějinách ve srovnání s celou trajektorií poměrně nová věc. Teď, jmenuje se Ježíš, to nám řekne Jan, ale chci, abyste věděli, že tu vždycky byl. Byl aktivní, komunikoval, vrhal světlo, osvětloval a pak, říká ve verši 14, slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. A my jsme viděli jeho slávu, slávu jako jednorozeného od Otce, plného milosti a pravdy. Dobře, teď je tady, ale co nám Jan právě řekl? Byl tu celou dobu. Byl tady, na tomto světě. Celou dobu, aktivní. Byl tady, aktivní, po celou dobu. Náhodou to vím osobně, protože dávno předtím jsem znal jeho jméno. Znal jsem určité atributy jeho povahy, které na mě působily jako gravitace, jež mě fascinovala a přitahovala. Tohle je Ježíš a je neuvěřitelný. Takže ten Ježíš přišel a začal učit. Dobře? Sledujte to pozorně v těch 16 minutách, které mi zbývají, toho musím hodně probrat. Šlápnu na pedál. Tento Ježíš začíná učit a dostává se do kontaktu s lidmi, o kterých si tehdejší náboženští lidé myslí, že by se s nimi stýkat neměl, protože si vybudovali izolovanou komunitu. Jsou super provinční, mají takové nemovitosti a budovy a do areálu chodí jenom takový, jako jsou oni. Páni. A Ježíš, jak boří bariéry, začíná přitahovat lidi, se kterými aktivně komunikoval v průběhu dějin. Uzdravuje setníka, sluhu římského vojáka. A pak to Ježíš komentuje a je to skandální. Obrací se k náboženským lidem kolem a říká, ujišťuji vás, stojím před vámi, že tak velkou víru jsem nenašel ani v Izraeli. V tu chvíli jsou připraveni ho ukamenovat, protože si nedokážou představit, že by Bůh měl zájem o římského centuriona. Natož, že by Bůh potvrdil, že tento cizinec, tento pohan, tento Říman ze všech lidí, tento římský voják ze všech lidí, že by Bůh potvrdil, že tento člověk má větší víru než oni. Oni to nedokážou zpracovat. To stačí, aby je to v tom společenském prostředí zabilo. Ale pak to prostě rozmetá. Myslíte si, že to bylo skandální? Pak řekne, dobře, myslíte si, že je to šílené? Řeknu vám ještě něco, říká. Říkám vám, že mnozí, nejen ten jeden římský setník, to snad ani není možné, mnozí přijdou z východu i ze západu. Stojíte v Izraeli, jste obklopeni náboženskými vůdci a Ježíš ukazuje na východ a západ. Ukazuje na daleký východ Číny. Ukazuje na daleký západ britských ostrovů. A říká, že tam bude mnoho lidí, jen abyste věděli, z východu a západu, a ti budou sedět s Abrahamem, Izákem a Jákobem v nebeském království. Ježíš tedy říká, v podstatě si to uvědomte, protože tam bude Abraham, tam bude Izák, tam bude Jákob, a pak tam budou nějací vikingové a nějací sumerští zápasníci, kteří budou s těmito lidmi trávit čas pod stromem života. Všichni si spolu kopnou, a vy potřebujete vidět ten obraz, který se jim Ježíš snaží říct. Teď je to pro mě fascinující, protože existují starozákonní proroctví a já vám dám jen jedno z nich, ve kterém
se předpovídá Ježíš, ne opět jménem Ježíš, ale předpovídá se, je to mesiářské. Říká se tu, hej, spasitel přichází. A všimněte si, poslouchejte, spasitel. Poslouchejte o pobřežní země, ne Izrael, jde do Jižního Pacifiku. Jde k oceánu. Poslouchejte pobřežní země, mě. A dávejte pozor, vy lidé z dálky. To je jazyk, který znamená mimo obvod Izraele, vyvoleného národa. To je hlas, slovo. To je slovo, to je aktivní komunikátor, který pronásleduje každého člověka a komunikuje s lidmi z dálky prostřednictvím hebrejského proroka. Židovského proroka, ale podívejte se na to. Hospodin mě povolal od lůna. Toto je Ježíš před vtělením. Pán mě povolal. Otec mě vloží do lůna do zpívající dívky. Narodím se na svět a budu dělat nějaké věci. Povolal mě z lůna, z matky. Zmínil se o mém jménu. A to je úžasné. Dám vám také své jméno. Nyní je otec mluvčím. Když mluví o Ježíši, dám tě, Ježíši, Mesiáši, dám tě světu jako světlo pohanům a ty máš být mou spásou až na konec země. A tady je ta část, kterou chci, abyste zachytili. Ti jistě přijdou zdaleka. Podívejte, Bůh říká. V jeho hlase je slyšet vzrušení. To je stvořitel vesmíru a skrze proroka říká, podívejte se, otevřete oči, ti ze severu a ze západu, vikingové a skotové a britové a ze severu a západu. A podívejte, říká Bůh. Tihle ze země synem. Co je to země synem? Synem je zajímavé slovo. V Bibli se vyskytuje jednou. Synem. Podívejte se na to. Toto slovo znáte, ale nevíte, že ho znáte. Když se podíváte do telefonu, když si vygooglujete, když se podíváte do slovníku synologie. Synologie to není nauka o porušování Božího zákona, není to studium hříchu. Synologie je studium věcí čínských. Když ve zprávách slyšíte o amerických sino, S-I-N-O, v sino-rozhovorech, znamená to, že američtí diplomaté hovoří s čínskými diplomaty. Čína je v písmu jmenována jako specifická skupina lidí, pro kterou má Bůh vášeň. Nejenže jsou zmíněni, ale jsou osloveni. Čínský lid je osloven v hebrejských písmech. Teď bychom neměli být vyvedeni z míry, když přijde Ježíš. A odkud se vzali ti tři mudrci, aby se mu poklonili dary? Z východu. Ano, z východu. Ellen Whiteová v knize Touha věku komentuje ty mudrce z východu, kteří přišli. Víte, co říká? Říká, že důvodem, proč přišli, jedním z důvodů, proč přišli, je to, že jim stejně jako Izraeli byl dán duch proroctví. Byl jim dán duch proroctví. My myslíme jen na hebrejské proroky, na židovské proroky, ale byli tam i čínští proroci. Žádné z jejich jmen neznám. Mám přítele, který se jmenuje Samuel Wong. To není jeho pravé jméno, musel utéct. Pomohl jsem mu dostat se z Číny jako uprchlík s politickým azylem a on napsal knihu. Musíte si ji sehnat, musíte si ji přečíst. Jmenuje se Bůh a staří Číňané a on v ní sleduje a ukazuje, že v čínských dějinách byli velcí moudří mudrci. Podle Ellen Whiteové proroci, kteří učili lidi o tom, co přijde. O tom, kdo přijde, o pravdě, o slovu, Teo, někdo přichází, říkali čínští učitelé. A my bychom měli sedět a dávat pozor, protože přichází pro nás, nejen pro ně. Čína v písmu. Teď to začíná být ještě fascinující, když přijdete k první kapitole listu Římanům a apoštol Pavel právě výslovně mluví o této činnosti, která se odehrává v každém lidském srdci. V listu Římanům 1.19 říká, že se v nich projevuje to, co může být poznáno od Boha.
mluví o všech lidských bytostech. V nich. Bůh jim to totiž ukázal. O čem se v nich mluví? V každém lidském srdci probíhá vnitřní činnost. Jejímž zdrojem a původcem je Bůh. Je vždy přítomen. Skutky 17 říkají, že není daleko od nikoho z nás. V něm žijeme, pohybujeme se a máme své bytí. On je prostě tam. A proč je tam? Dějí se v nás všechny ty podněty. Ten podnět ke spravedlnosti, ten odpor ke zlu, ta touha po kráse, to něco jiného smyslu. Kazatel 3.11 to říká takto. Bůh doslova vložil do každého lidského srdce věčnost nebo smysl pro věčné skutečnosti. Věčnost do každého lidského srdce. Smysl pro ní, chuť po ní, touhu po ní. To vše se dělo po celé dějiny. A jak se to děje, Pavel říká, že se to v nich projevilo. V nich, pokračuje dál a dokonce říká, že ve zjevení je teologie. Neboť od stvoření světa jsou jeho neviditelné vlastnosti Božího charakteru, jasně viditelné a pochopitelné skrze věci, které jsou stvořeny, dokonce i jeho věčná moc v božství. Božství je odkazem na myšlenku trojjediné lásky. Otec, Syn a Duch Svatý žijící po celou minulost věčnosti v jiném soustředěném sebedarovacím vztahu. A Pavel říká, že sama příroda svědčí o Boží příbuznosti. Sama příroda nás učí, že nic nepřežije izolovaně. Sama příroda, jak říká Ellen Whiteová, nás učí, že Bůh funguje na základě předpokladu kruhu dobrodiní. Všechno se natahuje ven a přijímá, a vše, co přejde do lineárního režimu, umírá. Pouze lidé, kteří žijí v rotačním pohybu, budou žít věčně. Vše, co směřuje k hněvu, nepřátelství, rasismu a ošklivosti, je lineární a umírá. A pokud věnujete pozornost, říká Pavel, samotné přírodě, relativita Božího charakteru se vám projeví. To je ohromující. Pro vás jako věřící v Ježíše by to mělo znamenat mnoho. Měli byste se právě teď přistihnout, jak se uvnitř chvějete nadšením, že Bůh je tak dobrý, tak spravedlivý, tak podle každého člověka. Jan to říká takto. Bůh je láska. Když se v Biblii řekne slovo láska, znamená to něco konkrétního. Bůh je vztahová věrnost. Bůh je vztahová poctivost. Bůh je čistá absence vztahového porušení. To je to, co toto slovo v tomto kontextu znamená. Nemohu vám to dokázat, protože na to nemám čas, ale přesně tohle to znamená. Bůh je láska. A teď se podívejte na tohle. A každý, kdo žije v lásce, žije v Bohu a Bůh v něm. Svítá? Uvědomujete si, co se tu děje? Každý člověk je vždy předmětem Božího zájmu. Řekněme si to takto. Veškerá pravda, krása a láska má svůj zdroj v Bohu. Je to tak? A Bůh je vždy v pohybu vůči každé lidské bytosti a zjevuje se skrze pravdu, krásu a lásku. A teď se podívejte na tohle. A každá lidská bytost je vždy v pohybu směrem k Bohu nebo od Boha v podobě pravdy, krásy a lásky. A v určitých historických obdobích se k pravdě, kráse a lásce připojuje jméno. Je to Jahve, je to Elohim, Adonai, Ježíš, je to Kristus, je to Mesiáš. V určitém okamžiku je to jen Michael. Ve fázi před vtělením někdy je to anděl páně. Někdy je to jen pocestník, který se objeví, aby si popovídal s Abrahamem a Sárou a dal si s nimi jídlo.
ale vždycky je tam, je aktivní, je v pohybu, pronásleduje. Je to takto. Bůh je světlo a v něm není žádná tma. Bůh je ve své ryzí podstatě láska. Dokonalé soustředění na druhé a sebedarování. Bůh je světlo a není v něm žádná tma. A každá lidská bytost, každý člověk, každý den je tomuto světlu na blízku. Každá lidská bytost se buď vzdaluje od světla, vzdaluje od toho, co ve svém svědomí, ve svém chápání vnímá jako pravdu, krásu a lásku. Vzdaluje se od toho, co Ježíš nazval vnější tmou, anebo se každá lidská bytost přibližuje k tomuto světlu. A Bůh známkuje, chcete-li, a já tenhle výraz nesnážím, ale stejně ho řeknu, Bůh známkuje podle křivky. Na jednom místě Bible říká, že Bůh od člověka vyžaduje to, co má, ne to, co nemá. V době jejich nevědomosti Bůh přivírá oko. Bůh je neuvěřitelný, Bůh je krásný, Bůh miluje lidi. Až se dostaneme do nebe, Zjevení říká, že tam budou lidé, které nazývá velkým zástupem ze všech národů, lidu, jazyku a lidí, ze všech skupin lidí, ze všech kultur, ze všech kmenů. Budou tam. Pokud tam budeš ty, pokud tam budu já, chci tam být, doufám, že tam chcete být také. Budeme žasnout nad tím, kdo tam bude. Nečekal jsem, že tu budeš a někteří lidé si řeknou, překvapuje mě, že jsi tady. Štěpán se jistě probudí při vzkříšení a uvidí apoštola Pavla a řekne, jo pane, on mě zavraždil. Proč je tady? Celá řada Izraelců si řekne, Nabuchodonozor, no teda, co tady dělá? Vždyť nás vyvraždil. Ježíš nás všechny pronásleduje. V konečném důsledku se při vzkříšení vynoříme nebo budeme stát živí při druhém příchodu, dostaneme se na druhou stranu. A někteří lidé si budou klást otázku. Někdo mu řekne, co jsou ty rány na tvých rukou? A on odpoví, to jsou rány, kterými jsem byl zraněn v domě svých přátel. Nebudete se ptát tuto otázku, já se to nebudu ptát. Ten příběh znáte, podíváte se na ty rány a celý příběh se vám rozvine. Znáte příběh kříže. Znáte příčinu těch ran. Někteří lidé budou doslova ohromeni. Někteří lidé přijdou ke vzkříšení a zeptají se, kde jsem a kdo jsi? A to je docela fajn, ale mohl bys mi říct, o co jde? Neměli všechny údaje, které máme my, ale měli blízko ke světlu pravdy, krásy a lásky. A Bible říká, Pán zná ty, kdo jsou jeho. Mé ovce slyší můj hlas a znají mě. Tak si teď představte Ježíše, když se vrátíme k tomu obrazu, ta strašná historie je u konce. Chlapec a dívka byli zachráněni, soucitem Indiána. Vyrostli. Poznali Ježíše. Indián, který je zachránil, se nikdy nesetkal s misionářem a druhý den zemřel v bitvě. Přijdou ke vzkříšení a ty tam stojíš se svým andělem strážným a říkáš si, kdo jsou ti lidé s Ježíšem tamhle u řeky života? A tvůj anděl říká, aha, ten blonďák, to je jeho sestra, ta blondětá dívka. A ten chlapík tamhle, to je Indián z kmene Apačů, který... Tam se odehrává malé shledání, měli nějaké spojení a Ježíš je všechny zachránil. Kdo jsi ty? Lidé se zeptají, a co jsou to za jizvy? A Ježíš řekne, no, vzpomínáš si na ty impulzy v tobě, které směřovaly k soucitu? Pamatuješ si, jak jsi je zachránil? Pamatuješ si, když byli malí a měli ten divný účes? A on nakonec řekne, ano, pamatuj si je, byli prostě malí a já jsem se na ně nemohl dívat.
No pamatuješ si, co všechno se ti odehrávalo v srdci? To jsem byl já a jmenuji se Ježíš a zachránil jsem tě svou milostí. A teď ti povím o těch jizvách a o tom, co to stálo, abych tě zachránil.